Vojta, Ondřej Kučera, Lukáš Žák, Tomáš Plániša, Pavel Popovič, Ivan Merta, Matěj Ježek. Sebastián Razeto, Filip Bradáč a kapitán Daniel Urbán. Sebastián Širaj, Oliver Šalenský, Štěpán Hájek, Robert Wagner, Václav Kočí, Filip Zelenka a Ondřej Matějka. Na lavici vedoucí týmu Karel Koloušek, trenérem Daniel Os, asistentem František Malounek a kondiční trenér Jiří Krejčí. Nasazení bylo krásné hřiště velký, po dešti jezdilo to, nebyly tam žádné zákeřnosti, přesto to bylo důrazný, těžko jsme se prosazovali, byli jsme v oběm jsme takticky připravení, si myslím dobře, spousta hráčů na hřišti ze zkušenosti z vyšších soutěží, ten zápas byl fyzicky si myslím velice náročný, je to v týdnu, my ty mistráky nemůžeme vypouštět, zlečit se soustředit na ten zápas, některý kluky šetřil, to jsme nemohli si dovolit. Takže já jsem rád, že jsme to zvládli, kdybych si představil, že ještě to zvládneme líp v první půli. Tam si myslím, že jsme to měli minimálně odskočit o dva góly a bylo by to jednodušší, takhle jsme s toho udělali zbytečný drama. Tak po tom vyrovnávacím gole to vypadalo, že bude zajímavý napínavý závěr. Co nakonec rozhodlo podle vás? No tak rozhodl samozřejmě druhý gól, který byl v zápětí, když předcházelo mu postavení mimo hru, rozhodčí trošku zaspal na lajně, ale nicméně potom ta standardní situace, to jsme si měli pohlídat, takže tam byla jedna chyba a druhá chyba potom při tom třetím gólu, kdy ještě byl pořád dostatek času do konce, kdy nepokryjeme centrujícího hráče, ale to jsou naše opakující se chyby, no ale tak jako dostali jsme se do finále, jeden musí vyhrát, druhý musí prohrát, my jsme byli ten, který byl poražený, ale tak za výkon se určitě nemůžeme stydět. My jsme trošku ten podzim měli lepší výsledkově a fotbalově, ale bohužel na jaře přišlo, nepamatuju, a to se pohybuju ve fotbale celý život, nepamatuju tolik zranění, že my jsme měli ale opravdu klíčových hráčů, dostali jsme se na 9 klíčových hráčů, který si přivodili zranění. Že jo? Dneska jsme uschopnili 2 hráče, měli jsme tam 3 vynucené střídání. Přišel jsi na hřiště, po pár minutách si dal vlastně gol, který to všechno pojistil, tak kdyby si popsal tu akci, jak si ji pamatuješ? Hele, mám ji trošku v mlze teď, ale přišel centr z levé strany od Zelíčka, od Filipa Zelenky a já vím, že on má fantastickou levačku a trefil to skvěle a pak vlastně stačilo už jenom nastavit nohu, já si nemyslím, že jsem to trefil úplně čistě, ale naštěstí to tam zapadlo, stačilo jenom lehce změnit směr a pak už to byla euforie. Mě trošku mrzí, že nepřišel vlastně na tu bránu tady po naší levý ruce teď, protože tím pádem bych mohl běžet ke kotli jako Vojta Ptáček v prvním poločase, ale i tak to bylo moc hezký samozřejmě, když vyvolávali moje jméno. Nebudu lhát, nebudu se tady schovávat za fráze, bylo to moc fajn. Jsme věděli, že prostě ten pohárový zápas je specifický, že je to o jednom utkání, že to může dopadnout jakkoliv, ale že jsme s tím do toho, že tady necháme všechno a myslím, že nakonec se to podařilo jak herně, tak výsledkově. Červenka! Hoj, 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 hoj.
No tak kluci dneska asi budou slavit, myslím, takže zítra máme volno, čtvrtek, pátek trénujeme, uvidíme, jak na tom budou zdravotně, asi tam budou nějaké změny podle toho zdravotního stavu. Já si myslím, že i s Ličím bude počítat ztráty, takže ta jejich sestava si myslím, že bude taky trochu obměněná, že opravdu si myslím, že tohle byl jejich jakoby zápas o všechno. Takže si myslím, že to bude trochu jiný zápas a doufám, že ho zvládneme a bude hotovo i v tom přeboru. V případě, že byste tam vyhráli, chystáte se do divize? Na 99,9% ano, jo, musíme to dát dohromady všechno, budeme to řešit, až to bude jistý a určitě bychom to rádi zkusili, si myslím, že mužstvo na to máme poskládaný, aby to zvládli nějakou důstojným způsobem tam hrát.